Tam je nějaká... Co to? Fuj. Ne. Ahoj, dědo. Ty kokot! Dámy a pánové, vítám vás u dnešního dalšího videa. Dneska si zahrajeme hru Forgot, ve které bychom měli hrát za vnuka dvou prarodičů a v tom baráku by se měli objevovat takový zvláštní jevy, tedy paranormální jevy, a uvidíme, co to bude. Samozřejmě dneska bez čepice, protože prostě jsem si ji nevzal na sebe. Byl bych moc rád, abyste dali odběr a like, popřípadě i zvoneček, a přišli na můj stream, který je vždycky kolem 18-19 hodin, takže rozhodně zajdi. No a my jdeme na to. Takže kde to jsme? Bracho. Kde to kurva bydlím? Kde to kurva bydlím, ty vole? Co jsem jako za vnuka, kámo? OK, bro. Tady nic, dobře. To je můj děda. Čau, dědo. Ahoj. Já jsem keský vnouček. Čau, dědo. Jak se máme? No jasně, whisky. OK. Lepka, dobře. To je v pohodě, to jako, hele, to je naprosto v pořádku. Kuchyňka. Kuchyňka ready. Kamo, jako podle obrázku vypadá, že jsme jako úplně v pohodě rodinka, ale zavírají mě ty píčo do nějakého sklepa, nebo do nějaké místnosti, kde reálně to nevypadá úplně v pohodě. WTF? Koně by tady sedět, kámo. Vidím to podle zrcadlu. Pičo! To je, vole, nech mě bej do piče. Bro. Co to kurva je? Tam je nějaká... Co to? Fuj. Tak to je hnus. V zrcadle nic. To dědo. V pohodě? Žádná anomálie, tady nic. No babi, dáš mi dort? Tak babička mi dala dort, který je otrávený, ty píčo. Nebo já fakt nevím, co to kurva bylo. Tady zatím nic. Co je, jsi v pohodě? V chillu? Jo, týpek je vybavený, kdyby náhodou, vole. No jo. Babi, já už si ten dort nedám. Všechno stejný, kámo. Tady nic. Kámo, proč jsem to sežral, ty vole, když je to zase otrávený, ty vole. Ne. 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 Pičo! No jo. Dobrý, dobrý. No ty jedeš, brácho, pojď ještě. Ty píč. Tady je strašně ticho, kámo. Jo. Ten dot je naprosto v pořádku, to je v pohodě všechno, vole. Nic ti nechybí, ovladač máš. Televize vypla. Co jsem to viděl? Zrcadle, kurva, jdu do píče. Mram. Mram. Já nesnáším, když zrcadle prostě něco je, kámo. To je fuj, to je hnus. Jo, aha. Pokud je všechno v nepořádku, tak nemáme sníst cake. Pokud je všechno v pořádku, musíme sníst cake. Tak bych to pochopil asi. V 7 hodin můžu odejít. Když je 7 hodin, můžu odejít. Píčo, já se...
Kdy to jsem? Kam jsem to šel? No prostě v backrooms, kámo, what the fuck? Kámo, kdy to jsem? Kam jsem to šel? Držubu. No, kde to jsem, pičo? Dobře. Dobrý, tak to jdeme dělat znova. Takže, jdeme na to. Ok, děda žije. Babi, děda je vzhůru. Vidím všechno v pořádku. Vidím všechno v pohodě. Je to možný? Je to možný. Já jsem si nedal cake do píče. Dobrý, je to fajn. Dobré. Čau, kámo. Dobrý. Tady taky vidím všechno v pořádku. Ty obrázky, to bych taky mohl koukat. Tak mi dej kick. Dobrý. Jedeme dále, vole. Obrázky, všechno v pořádku. V zrcadle nic nevidím. V pohodě. V zrcadle nic nevidím. Tím pádem si dáme cake, ne? Tak nic, no, tak jdem znova. V pohodě, vole, teď. Já už jsem Dědo. Ahoj, dědo. Ty kokot! V zrcadle vidím všechno v pohodě. Myslím, že v pohodě. Fajn. Zbraň má. Dobré, viděl jsem, vole, ten stín za ní. Mrdat, viděl jsem to. V pohodě. Jdeme dále. Docela taky nic nevidím zatím. Tady taky ne. Takže v pohodě. OK. Dobře. Já jsem fakt kokot, ty vole, tam je vlastně... Ne, kurva. Obrázek v pohodě. Nevidím nic, dobře. Kámo, to si děláš prdel, ty vole. Aha. To znám, tohleto, no. Nedám si dorta, díky. Tady taky nic nevidím. Dáme si jednoho šluka. Já vidím všechno v pořádku, no. Tak snad. Dobrý. Dobrý. Dobrý je to. No jasně. Já tě vidím. Já tě vidím.
A vidím. Vidím tam matku. No nic, dáme si dort. Mrdat. To já jsem špatně, já to nepoznám, tam to je takový divný. Kurva. Dobré, tak to bylo jednoduchý. Děda se nám hejbnul, teď jsem se fakt like do píče. A asi vím, že to je vole fake. Tak nebyl. Aha. Jasně, ťukej si ty kokot. Ťukej si, teď jo, v pohodě, kamo. Teď jo. Tady to je v pořádku, v pořádku. Na obrázku taky nikdo není, takže si dáme cake. Nedáme! Proč se mi tohle děje, kámo? No jasně, že strop je v píči. Jo. Dobrý, kámo, to zvládnem. Mně přijde jako pičovina tohleto, kámo. Víš co, já tam jdu. No dobré. Já jsem si to myslel, že to je fake. No jasně. Já jsem si to myslel, že je to fake, ty vole. Dobře, kámo. No jasně, píčo, já se zase leknu, kámo, u tady ty kraviny. Tak jo, kámo. Vidím, jak tam sedí. Kamo, fuj. Zkusíme to. Ty píčo už. Jen si čukej, píče. Ty sochy, kámo. Ty sochy se jebly. Viděl jsem to, brácho. Minule se mi to vymstilo, jdu tam prostě do toho pokoje. A bum. No. Maminka. Na obrázku. Vidím. Vidím. Máme to tu. Je to konec? Či? Jak to máme? Kamo, co tak kurva? Co tak? Bro, what the fuck, bro? Ahoj. Čau. Jak se máme? Chci si sednout, jo? Jdeme si sednout, dáme si cake. Dobré. Dead woman. Something deep to... O, něco takového. Tak jo? No, já si myslím, že bychom to asi mohli ukončit. Vypadá to, že bude konec, no jasně. Dámy a pánové, děkuji moc, že se dokoukali až sem. Byl bych moc rád, abyste dali odběr a like, popřípadě i zvoneček a přišli na můj stream, který je vždycky kolem 18 až 19 hodin, takže rozhodně zajdi. Mějte se krásně, užívejte a uvidíme se u dalšího videa. Zatím čau!